večer, vítejte na Letajelku Meteo Plzni na 7. pokračování Věrváčů. Začínáme prvním souhojem hlavní karty, která čítá hned 9 duelů, 3 v klasickém boxu, 3 v MMA a 3x K1. Dnešní milé večer nás provede Antonín Vavrda a vedle mě tady sedí Alena Holá, prezidentka profesionální sekce boxingu a matchmaker tohoto večera. Pojďme, dámy a pánové, ještě jednou k oběma borcům. Slyšíme se vůbec? Jo, jak je slyším, výborně. Je to divný, ale ano. Dobře známý tady Pavel ale Pešec, parádní atmosféra už od začátku. Máme za sebou jeden před zápas na českém boxu, který vyhrál Brit a Artív Daniel. MMA. Teď nás čeká MMA. Aha, těžká na 93 kg. Mezi vrhu modrém, proč je 36 domácím, let, parma, a domácím, jeho trenérem je Jan Jontek, trenér 3-4 roky a na svém kontě má 6 zápasů v MMA. Má to 50-53 výhry a 3 prohry. Zápasy nyní představuje speaker večera Michal Pravčák. Že jak vidíme, bude to zápas podle amatérských pravidel. Takže na 3x3 minuty. Myslím si, že ano. Ty jsi taky užila své teďko v přípravách na ten gala večer. Samozřejmě na poslední chvilku nám odpadlo strašně zápasů. A víceméně tohle to byl takový last minute postavený. Hodně borců teďko bohužel před těma Vánocema omarodilo. Což ovlivnilo hodně tu dnešní startovku. Není to problém jenom narváčů. Těch gala večerů v posledních dvou týdnech je opravdu hodně a tomhle počasí hodně často. Je problém s nemocemi. Tady vidíme, že Vicpálek dostal svého soupeře na zem. Je vidět, že přece jenom pro MMA ty provazy nejsou úplně to pravé ořechové. Promoter si bylo tohoto zápasu největší rvačku večera, tak pojďme se dívat. Zatím to kluci plní. První půl minuta. Rvačka to je. Kluci včera na vážení do sebe i trošku strkali, takže je tam určitá rivalita, stoprocentně, i když pokud se nemýlím, tak oba dva jsou z domácího klubu, ale předpokládám, že pod jiným trenérem. A tak jestli jsou z jednoho klubu, tak tu rivalitu i celkem chápu. Nikdo nechce přijít další den do gymu a říká, že prohrál. Hezké chycení. Jestli vidím dobře, tak chvilku držel Ivana, nebo tam má zaháklou ruku. Já myslím, že to je celkem jí úmysl, ta ruka na lanech teďkon. To možná je, ale samozřejmě už to tam rozhodčí vidí. A vidět, že Vicpálkovi úplně ten boj na nohu nesvědčí, že by to rád dostal zase zpátky na zem. No, já myslím, že to bude hodně náročný první úvodní kolo pro oba dva borce. Už teď je vidět, že dýchají trošku stěžka. Jeden ze zápasníků, který má určitě dceru v hledišti, slyším tati. Sedí kousek vedle nás. A kdo ho zná, tohoto zápasu mezi Láďou Vicpálkem a Míšou Mudrým. Oba dva Plzeňáci. Nevidí, že i Mudrý má vlastně zkušenost česká jedna, to jsem se dohledal. Já myslím, že má jeden, původně myslím si, že měl jenom jeden zápas na lize u nás, na ČSFu, ale mezi tím myslím si, že absolvoval ještě na nějakých menších open show.
Bylo to i vidět z toho prvního kola, že boli zástupci postoji mu sečí daleko lépe, nebo více než jeho soupeři. Poznačkou Colosseum Nutrition vyrábí. Myslím, že když jsme ten zápas poptávali, tak ta bilance jeho byla kolem 4 zápasů v kickboxu, celkově asi 4 v MMA. Netuším teda vyrábí bilanci soupeře, ale myslím si, že to má asi debut, bych předpokládala. Já jsem našel, že má jeden prohraný zápas v MMA. Červený rok jsem bohužel nebyl schopen dohledat. A řekl bych, že ta rodinná sešlost je právě Vicpálka. Podle toho pohledu teď přestávce hledal svoji dcerku. A paní. Je vidět, že oba už přišli hodně unavený z prvního kola do toho druhého. Já myslím, že to na zem už jen tak asi hnát nebudou teďko, že spíš budou chtít odpočívat v postoji. Jak je vidět, Mudrý určitě preferuje boxing. A docela mu to i sedí teď, dobře natrefoval svého soupeře. Nechce se na zem. Pěkný low kick. Další, to už určitě soupeř cítil. Myslím si, že Mudrý je na tom kondičně o něco lépe než jeho soupeř. 100%, jak už vidíme, že už soupeř už má nějaké poškození v obličeji, už tam vidím krev. Mám je to na nos, je už otevřený. Tak. A já si myslím, že to možná bude trošku před limitem. Pokud Mudrý najde v sobě zbytek sil. Je pravda, že ty jeho údery už taky nejsou úplně z nejtvrdších. Bohužel už ani přesný, no. Ale jeho soupeř se víceméně už jenom brání. V závěru druhého kola. Vrdá zadní teď od Mudrého. No, Vicpálek toho má plně zuby. Ano, nutno doopravdy podotknout, že oba dva borci ten zápas vzali asi 2 dny před akcí, takže ta jejich kondice vlastně nemusí vůbec odpovídat nějakému zápasovému profilu. Určitě bojovníci, kteří berou zápasy na poslední chvíli, tak je to vždycky hub nebo trop. A je to hlavně o tom zaplnit nějakým způsobem fight kartu. Jak dlouho se to vlastně skládalo tady na ten gala večer? No. Co se týče fight karty, tak já na ní pracuju zhruba 3 měsíce. S tím, že jak jsem zmiňovala, vlastně v posledním týdnu nebo 10 dnech nám odpadly doopravdy zajímavé duely. Odpadl nám ze startovky vlastně Petr Kareš, který měl boxovat o titul s Petrem Kraftem. Odpadla nám domácí Martina Jindrová. Včera ráno nám odpadnul Vanka versus Kubát, takže doopravdy se to sypalo. Já vím, že z boxu vlastně je taky náhrada. Vládě Řezníček nepůjde o titul křížové váze s Vlasem Stárem, který si zranil ruku, ale závěrečným soupeřem Janem Zaninem. Modrý rok střed, červený rok střed. Docela se to hodně sesypalo teda, no, nebo já mám hodně dojem, protočilo. Že nějakých 60%, 70% z fight karty určitě, i když se to jeme jakoby napříč styly, co ta fight karta dneska obsahuje.
si nazbíral ještě nějakou energii v přestávce. Vyplivnutý chránič od Vicpálka. Oh. To vypadá, že už se ani jednomu nechce moc budovat dál. Čerpá síly na jednotlivý úder, že na další výměny už to nevypadá, že... Ale teď... Tvrdá zadní od Mudryho. Já myslím, že i ten kop na žebra určitě Vicpálek pocítil teď. Zápas se jasně vyvíjí pro Mudrého. Pokud neudělá nějakou fatální chybu, tak si nemyslím, že už by ho měl Vicpálek nějakým úderem ohrozit. Já bych řekl, že borec s bílýma rukavicama už se to snaží hlavně nějak přežít. Opět vidět, jak se chytře i podrží lán. Myslím, že promotér bude možná trošku zklamaný, protože ta rvačka opravdu proběhla jenom v prvním kole. A i když teď další pokusy. Přijde, že Mudrý přestal tolik kopat, že v tom druhém kole to vypadalo nadějně, že snažil kopat i potom i údery. Zbytečně pokoušel ty backfisty, moc mu tam nesedí, jsou pomalý, netrefuje je a přece jenom ty otočky taky vyčerpávají. Z jeho rohu by měl mít určitě příkazy kopat a jenom boxovat. Vidíme i rozhodčího, že se snaží oba pozbuzovat, aby bojovali. Konec. Bohužel jsem teď to nedávala chvilku pozor a... No já jsem teda ani neslyšel. Nebo jestli byl gong, nezpozornil. Takže časoměřič zdatně asi tam nějak neodbouchal, ale i to se někdy stane, takže máme tady po zápase, tak jsme rádi. Jako kdyby to časoměřič chtěl bojovníku ještě trošku natáhnout, potrápit je. Myslím, že v dalších zápasech už to bude všechno tak, jak má být. Ceny. Gungy uslyšíme. Věděli jsme, že Vicpálek teda toho měl plně zuby. Tady vidíme opakované záběry. Avizované doplňky stravy Colosseum Nutrition. A máme tady výsledek, poprosím borce do středu ringu, červený ostřed, modrý ostřed. Myslím, že o tom, že vyhraje modrý rok, by nemělo být pochyb. Vítězí borec v rohu modré. Názor, ano. Je to tak. Modrý vítězí. Horního Němčí, je mu 19 let, trenér Ondřej Kořínek, zástupce FIT, KO Staré Město. Borec nastupuje ke svému třetímu zápasu a je to Filip Lukáš. Jsme slyšeli Michala, je tady generační rozdíl. Toto je zápas souboje generací v rohu modrém. Zástupce Atom Gym Fighters, je mu 39 let, samozřejmě Plzeňák, jeho trenérem je Pavel Pešinec, rovněž nastupuje ke svému třetímu zápasu. No, já si myslím, že si Karel dítě má, tak by to mohlo povídat. Takže to je vlastně první zápas, který si skládala ty. Ano, tenhle ten už vlastně je náš, kickboxerský. Tak uvidíme, jak ti to vyšlo. Karlovi víme, že to je místní strážce Plzně. Ne, doslova do písmene. Takže dá se očekávat, že bude mít ty hledišti výraznější podporu než jeho soupeř Moravy. Víme, že soupeř má asi trošičku výškovou převahu. Filip Lukáš. Mladší borec ve žlutých trenkách.
Vidíme, že domácí má obrácený gard, tak uvidíme, jestli to bude umět prosadit. A už tam je. Je to výhoda i v kickboxu, otučený gard. Určitě, ty zápasníci na to nejsou tolik zvyklí, málo kdy máte v oddílu šikovného leváka, abyste potom, když se s ním v tom ringu setkáte, na to byli 100% připravený. Zkázadní od domácího bíce na spodek. Jak jsme říkali před zápasem, 3x2 minuty. 3x2 minuty, ano. Takzvaný poloprofesionální zápas. Pokus o backfist pěknej. Ale netrefený. Ale netrefený. A teď tam přivítla jedna zadní. Je vidět, že oba borci jsou na ten zápas připravený trošku více než předcházející. Určitě o něm věděli, myslím si, že zhruba 2 měsíce. Ale ten zápas jako jeden z mála se nám právě nerozpad. Konce první kolo. Jak bys ho viděla ty, zkušeným okem? Tak on poznámil konec prvního kola. Zatím vyrovnaný. Zápas, dala večera. Že by to nakonec byla ta remíza, jak jsme říkali, jak jsem ti říkal. Já myslím, že ne, že si borci připraví, se teď očukávali takzvaně a partnery, druhým kolem můžeme čekat nějakou větší výměnu. A samozřejmě poděkování patří Colossum Nutrition za výborné ceny pro sportovce, pro vítěze a poražené. Jinak samozřejmě máme na to ještě čas, cirka nějakých 7 zápasů. After party po skončení gala večera proběhne tradičně v Crazy Baru. Relativně klid v obou ruzích, přestávce. Možná by nebylo marný připomenout vlastně pravidla KSA. Sekundanti z ringu, kouči zou, modrý rok chce, box, červený rok chce, večer, tak modrý rok. Pravidelně, ještě než dále třetí rukou. Můžeme to zmínit určitě, vlastně povolený jsou veškeré boxerské techniky, které jsou navíc obohaceny vlastně o kopy, které se mohou kopat vlastně do stehen, břicha a samozřejmě hlavy. S tím, že jsou povoleny, ano, jak vidíte, kopy z otočky, vlastně ty backfisty, které tady už jsme viděli několikrát, a ty kopy jsou i včetně kolen. Není oproti tajskému boxu vlastně povolen clinch. To jsem se chtěl ještě zeptat. Vzkázadní od mladého Lukáše. Filip se pokouší už asi po čtvrté nebo po páté prosadit ten zadní rankik. Opět. Domácí borec je to docela připravený zatím. Vždycky tam nezapomene nechat rukavici. Já jsem si jistá, že to je samozřejmě v pořádku, protože já si myslím, že takovýhle kop by mohl udělat určitě kalamitu. Hezký zvedák. Vidíme víc akce určitě teď od borce v žlutých trenkách. Ale vidět, že kule je hodně na kontry, že vlastně čeká svého soupeře a snaží se ho trestat. Ale přijde mi, že to druhé kolo trošku bude čekat. Dáme a pánové přestávku, využiju. Mám taky dojem, že se to pomalu z vás má chuť a čas, tak 30.12. Vítězství obrací do červeného rohu. Práce Lucerna proběhne tradiční gala večer profesionálního boxu a K1, bude tam nějakých 10-12 profesionálních fightů, včetně tří
soubojů o titul mistra republiky v profesionálním boxu. Budou tam K1. V disponálních záběrech vidíme boxová dvoje Jirka Putauer, Vláďa Říha, Martina Švanzová, na ten high kick. David Vinč, Viktor. No, lítalo to hodně, hodně nebezpečně. Kolem hlavy domácího zkušeného bíce. Oblouvám se, Viktor Pavlíček a další, takže kdo z vás má chuť a čas, tak 30.12. Lucerna a pořád tady Matouš Raimond. Mimochodem uvidíme tě taky v Lucerně. Andy Smrčka. V Lucerně mě uvidíte, ale o den dřív, než tam budete bude všichni. Stát za to. My tam máme akci 29. prosince na mistru. Prosince třetí závěrečné kolo. Takže bohužel nemůžu být oba dva dny mimo domov, takže jsem dala přednost společenské akci. Rozumím. Kde máme samozřejmě taky dva zápasy o titul. Tady máme poslední kolo mezi Kulem a Lukášem. Další. Ty zadní high kicky doopravdy. Filip po nich jde hlava, nehlava. Přijde mi, že mladší z dvojice ještě přitvrdil ve třetím kole, že kondičně na tom hodně dobře. Je si vědom, že pokud chce porazit domácího, tak proto musí udělat něco navíc. To tak vždycky je. Aby obrátil publikum na svou stranu a hlavně rozhodčí. A hlavně rozhodčí, i když rozhodčí jsou vždycky na straně. Pěkný hák. Kule byl opravdu pasivní. Čeká, čeká. No, přijde mi, že Filipa Lukáše nechal rozjet a ten toho využívá. Bohužel nedokáže teďko se chytit na tu jeho rychlost a je vidět, že Filip je opravdu připravený. A u Karla už to vypadá spíše, že se pokouší o nějaký KO úder. No, spíše by nějaký neinkasoval zatím. Filip Lukáš už je hodně rozjetej. A tohle kolo je 100% za červeným rohem. Z Filipa určitě opadla nějaká prvotní nejistota. Začal si věřit Karlem, a to třetí kolou prosadil 100% ve svých prospěch. A Filipem Lukášem počkáme se na to. Ve druhém kole byl aktivnější, takže ten zápas by měl jít nejspíš za ním. Samozřejmě o tom rozhodnou rozhodčí, ne my dva, ale myslím si, že cenu by to vítězství samozřejmě mělo jít také do červeného rohu. A jak jsi říkala, první vítězství. A jeho první vítězství. A to budou ty oslavy náročnější dneska. Kuď musel ještě držet váhu, tak si myslím, že si to kluci užijou. Navíc borec z Moravy přijel až dneska, vlastně zhruba 3 hodiny před akcí na vážení. A máme tady výsledek, poprosím oba dva proce do středu, ringu modrý noh střed, červený noh střed na vyhlášení. To si aftermarket užije. A na body vítězí je borec v rohu červeném, Filip Lukáš. Vítal starý pro. Filip Lukáš, vítězí toto souboji. 18 let, jeho trenérem je legendární fighter Petr Monster Kníže, zástupce Monster Gymu Praha. Borec trénuje cirka půl roku a je to Filip Uhlíř! Po půl roce do zápasu. Jo, soupeřem, rokovem, 17-letý zástupce domácího Monster Gymu. Trénuje 1,5 roku, jeho trenérem je Jan Piontek a nastupuje ke svému třetímu zápasu na rozdíl od SOK, který má premiéru o boxerském ringu, respektive v oktagonu. Dámy a pánové, vrch modrém, Václav Vlašek! Domácí by měl mít výhodu už absolvovaných 3 zápasů. Jeho soupeř je zase o rok starší. V tomhle věku je každý rok znát, kdy se z kluků stávají dospělí chlapy. A může to být znát určitě na té síle. Uvidíme, jak se oba popasují s atmosférou. Středový rozhodčí Petr Balej už
je posílá do svých rohů a můžeme začít. Rioný Níko. Uvítací střícná přední. No, vidíme tady rychlost pěknou. No. Zajímavé přestřelky na postoji a teď už jsme na zemi. Trochu lepší pozici svěřenec Petra Knížete. Problémy s Almou. Zvoncího Maška. Jdeme dál. Prochází údery. Se vzala na záda. No. Už oškrcení úplně tak nevyšel. A je to otočený. A helma. A zase helma. Je pravda, že pro to MMA ty helmy asi předpokládám, že těchto mládežnických kategoriích to není úplně neobvyklé. Já spíš myslím, že má domácí rok s poškozenou helmu. Že mu spíš už nedrží zipy, protože dochází k výměně. Dobrá práce v jeho rohu, rychlá. Oba se musí vrátit na pozici, na které byli. Když se snaží dostat zpátky na nohy, to se mu povedlo. No, zatím ta třízápasová převaha není vidět. Zkušenostní. Spíš musíte, že je znát ta věková silová převaha. Jsou ještě juniorského věku, to znamená 17-18 let. Uhlíře. Tam je podle pravidel amatérského MMA. Který je starší a muskulatura vypadá líp. Trošku veselý tady v tomhletom boxerském ringu se kůře samozřejmě v zápasích MMA, tak lec je na to daleko lepší, takže borci v případě, že to rozhodčí přeruší, třeba když jsou borci v provazech, po případě se rozhodčí mu něco nelíbí, tak je takzvaně naváže do té pozice. Vlastně druhý MMA zápas, ještě nás dneska čeká jeden. Takže ono to někdy vypadá tak jako i trochu. To Holota s Alvarezem, ty byly taky postaveny víceméně last minute. Jsou někde na kraji Holota opět musím říct, že nezmar, protože jsme mu nemohli sehnat nikoho na MMA a bylo ochotný vlez do kárničky, do tajboxu, bylo mu to úplně jedno. Ale za MMA asi nejradši. No, on je převážně MMA zápasník, ale je prostě vidět, že asi bude univerzální. Sekundanti za ringu, kouči zout, parci rozstředu, modrý roh. Hlavně si nevybíral střed. Soupeře vůbec. Červý roh střed. Že uznat, že takhle má vypadat zápas. A ring volí. S takovým zápasníkem se dobře pracuje. Jako ne, matchmaker. Za takový zápasníky je matchmaker nejradši. Druhé kolo, souboje Mašek Uhlíř. Uhlíř v červené helmě, je soupeř černé. Je vidět, že oběma to taky docela chutná v postoji, víc než na zemi. Co si budeme povídat, to zemi je doopravdy vyčerpávající. Teď
si trošku nabije chůlíř tím pokusu o takedown. Nakonec se mu povedl relativně. Se snaží nějakým způsobem pracovat, vylepšovat pozice. Já se snaží Jiří vytrhnout své ruce. Ale Mašek na zemi v obraně zatím relativně dobrý. On teď inkasoval. Padnutý chránič. Jde se dál. Ještě se nám začíná probouzet i publikum a... Konec kola? Konec kola. Trošku nás tady zlobí časomíra, nebo teda respektive gong. Vůbec to není. A? Už bohužel to nezlobí jenom nás dva, ale očividně... I rozhodčí si stěžuje. Je to hodně nepříjemný, protože není vlastně ani slyšet odklepání posledních 10 vteřin. A teď to mohlo být relativně nebezpečný, protože vlastně tam přistál. Přistál tam zadní. Úder. Jestli se nepletu, tak tam byl pravý zadní direkt. Čili to ještě uvidíme v opakovaných záběrech. Uvidíme, jak tady. Začátek ty přestřelky na závěr kola. No a tady vlastně byl konec kola, ale takový hodně zvláštní, tam si klidně mohlo pokračovat. Já myslím, že teď budou oba dva zápasníci při chuti. Máš pravdu. Už je to tady. Myslím si, že opadly první emoce a... Oba to začalo bavit. A oba chtějí vyhrát. Když tam přišly ty kopy, tak jsem chtěl říct, že oba už to berou spíš jak boxerský zápas. Slyšíme od rohu z Monster Gymu kopí zadní low kicky a zatím to vychází. Domácí borec mi přijde už relativně unavený. Rozhodně unavenější než jeho soupeř, který ho opět dostává na zem. Tady ty povedené pokusy o stržení vlastně v každém kole nakonec můžou hrát celá roli při konečném výsledku. Je to podstatná část bodování vlastně v MMA, že teď kdy se bodují podstatně víc než práce v postoji. A jestli se nepletu, tak všechny takedowny předvedl svěřenec Petr Knížete. Já myslím, že máš. Pravdu a ta práce na zemi pro něj zatím vypadá. Zase chránič. Stávej! Konec to jí pomohlo. No. Máme tady konec. Toto zápasu dáme pana Vytobra. Zase jsme ho neslyšeli. Počkáme si. Na zhodnocení tohoto amatérského zápasu. Domácí vyhodil Krajíče od zubu na podlahu, tak jenom asi přečítá, že ta výhra asi nepoputuje do jeho rohu. A poprosím hostesky Amazonku. Sám se svým výkonem není očividně spokojen. Vítěz a poraženému. Je to tak a vidíme, jak to uvidí budoví. V těch přestřelkách to bylo relativně vyrovnaný, ale jak jsme říkali,
zkusí dostat zápas na zem, který ze strany jeho soupeře. Úspěšné pokusy. Dámy a pánové, poprosím o procedurskou vodu. Boxerského ringu na vyhlášení a 3-0 na body vítězí borec v rohu červeném. Ty Puhlíř, Monster Gym, Petr vítězí. Po pěti měsících tréninku, první zápas a hned vítězný před takovým publikem. Klobouk dolů. Klobouk dolů a určitě ho to nakopne, bych řekl. Hostí 23. reprezentant s Atomem Očivou. Svěvočivou, ano, slyšíte správně. Je to náhoda, málo se stává, že by mohli byli vlastně takové jako stejnou klubu, ale ta spojitost mezi Atomem, Čim Plzeň a Atomem, Čim Svěvočivou, není žádná. Pojďme, borci. Je to dohledný reprezentant, účastník řady mistrovství Evropy, mistrovství světa, jinak držitel stříbrné medaile za dnešního světového poháru z Irska, medailista Irish Open a mistr Polska v letošním roce zvítězil disciplíny Bulgarska. Na svém kontě má 77 zápasů. Jeho trenér je Tomáš Antropy. Dámy a pánové, ručeme pavel zvítězství! Jeho soupeře Toho Modré, hoci 26 let, hlavním trenérem za Kalaš, bývalý reprezentant České republiky za Atomčinu Plzeň. Rigolí, Rigolo. Petr Krav má za sebou velmi úspěšnou teďko sezónu. Vyhrál evropský pohár na Podvěňáku v září, což je, dá se říct, je to největší česká soutěž, kterou Český svaz fotbalu tak tu pořádá. A když ji vyhraje Čech, je opravdu úspěch. Takže se dá čekat, že na domácí půdě bude chtít rok zakončit výhrou. Minule mu to nebylo přáno, minule víceméně měl vítězný zápas, ale chvilka nepozornosti a Radek Novák ho tady uspal. To je bohužel, už je to 91 kilo a každý úder už udělá svoji práci. Tak doufám, že nervozitu nechal Petr dneska doma. Polský zápasník je především boxer. Lítá to tam dobře, z obou stran na hlavu. Vidíme, Polák se snaží měnit gardy. Trošku to znepříjemnit. Ale Petr to naopak. Slyšíme, jak to plácá ty lopuky. Polák má hodně dlouhý úder, hodně dlouhé ruce. Je domácí borec dobře po braně. Teď je celkem jasný, jakým kutě jsme. Tady ty výměny gardu můžou být pro polského zápasníka trošku nepříjemný, protože si povolí zrovna, když Petr bude kopat, tak nechci to přesuzovat, ale každý si dokáže představit, kam ten loukik může přistát. To domácí boxer vychytá, teda oboje. Dobrá zadní. Bych zmínila, že polský boxer vlastně v profesionálním ringu ještě neprohrál. Má se sebou 7 výher. Takže nic snadného pro domácího. No, určitě to není malá domů. Podklouznutí Petra Krafta. Jedeme dál. Hmm.
jsme ten gong slyšeli konečně. No, musím říct, že úvodní kolo doopravdy pěkné. Polský zápasník je povoláním voják. Hned po gala večeru jede domů a zítra v 7 ráno nastupuje do služby. Myslím si, že ho budou trošku bolet nohy. Jsem zvědavej. Mě docela zajímalo, v čem přijeli, protože není ani moc kladnej. Na to, aby se natáhla v klidu na sedadle, třeba na zadním. Trošku si odpočinu po cestě zpátky. Vlastně Polák to vzal z toho avizovaného Petra Karaše, jak jsme zmiňovali. Takže taky ten zápas bral zhruba 10 dní před gala večerem. Nemusel si přehazovat služby, ale díky nepřijeli nám včas na vážení a přijeli až v 10 večer. Takže jsme jim museli trošku víc vstříc a navážit je trošku později. Vidíme především Poláka, že nechce se mu moc kopat. Se spoléhá na své boxerské umění. Řekl bych, že on má nějakou výškovou převahu trošku. A jak jsme říkali, v paže má taky další. Nádherný backfist, má Petr doopravdy perfektně načasovaný. Když se vrátíme vlastně k tomu evropskému poháru, který na začátku podzimu Petr vyhrál, tak tam porazil vlastně kladenského Ibla, což je taky pro něj velký úspěch. Porazil tam Adama Audiho ve finále a samozřejmě ještě předtím ho čekali zahraniční soupeři, takže Petr má určitě kvality, které začínají postupně vynikat. Jeho hlavním snem je momentálně se dostat do reprezentace českého kickboxingu, víceméně. Tak proto byla ta výzva Petra Kareše. To je docela slušná výzva. Není to malý oříšek. A pokud se na mě nikdo nebude zlobit, ale ten zápas už je potvrzený na galu v Jablonci, která má být, myslím si, že 22. února a tam by se ten zápas měl odehrát. Máš svého osobního favorita pro ten souboj? Tak já jsem samozřejmě kamarádím strašně let s Petrem Karešem, ale i Petra Krafta znám velice dobře. Zkušenostmi a vším, jakoby všechno jde na stranu Petra Kareše, takže uvidíme. Myslím si, že Petr Kraft nám v tom jejich vzájemném duelu může jenom překvapit. Což on ale umí na jedničku. Tady trošku překvapili polského soupeře kopem do slabin. A nebylo to naštěstí nic vážného. Dobrý! Počítání první. No. Ta kombinace na hlavu zafungovala. Nezvedá se mu vůbec lehce. Kotel už je napumpovaný. Hezky nám to oživilo halu. Tady to byl zase nízký úder. No, to je to, jak jsem říkala, soupeř mění ty gardy a byla otázka času, kdy ho tam Petr kopne. Klidu, Peťo, klidu! Klidu, Pážo! Klidu! Klidu, Pážo! Zítra to bude pro Poláka těžká pracovní šichta. A po přestávce půjde. Takže po tom prvním vyrovnaným kole to druhé na stranu domácího. No, i kdyby tam nebylo to počítání, tak Petr 100% v tom zápase dělá víc. Ty backfisty, vlastně, které vidíme v záběrech, Petrovi vychází. Z letošního roku Pavlem Strikovským. Vypadá to hezky, ale není to vůbec nic snadného, trefit a načasovat, aby to vyšlo.
Já si se nemýlím, tak on vlastně i v loni tady zápasil Petr s Ivem Zadníčkem. Já jsem ten zápas bohužel neviděla, že jsem byla v zákulisí, ale vím, že skončil před limitem a myslím si, že ho ukončil s nějakým asi opět backfistem. Petr to skládá. Patřil dlouhá léta ke špičce v tajském boxu, vícemistr. Můžeme porovnávat, protože dneska už jsme viděli několikrát a vlastně až jeho paží jsou povedené, trefené. Petr původně boxuje teda, čím jsme měli zmínit 86, ale vzhledem k tomu, že s tím Petrem Karešem měli 91, tak tu váhu už jsme drželi a zbytečně jsme neskazovali. Takže tady může být vlastně i ten deficit té výšky. Protože Polák tuhle váhu chodí běžně. Dopadně je třetí závěrečné kolo. A pokud nedojde Petra Krafta, zase jak jsi zmiňoval na tu chybku, které už se tohle dopustilo, tak má nasměřováno k vítězství. Fungují. Řekl bych, že to Polák už cítí na té přední noze, respektive pravé noze. To je na to, jak mění gardy. Petr v neustálém tlaku. Vidět, že Polák je ještě nebezpečný. Já myslím, že Polák dneska utrpí svoji první prohu. Ty kolana mu vůbec nechutnají. Mně se sklání, ale teď to skloní. Tady další počítání. Na zadní. Já si teda myslím, že teď už se stěžuje na ten úder do slabin trošku navíc. Nic jsem tam neviděl. No, i kdyby byl, tak rozhodčí ho musí počítat. V případě bodování potom odvolat. Dokonči ho! Zase tam přiletěl kop u českého borce ve chvíli, kdy si překračoval Polák. Polák trefil pěknou přední, nebo... Nenech ho pracovat, makej! Zadní, levý hák prostě. U něj to bude asi jednodušší podle těch... Dej mu! Sundej ho! Hodně soustředěný český boxer. Krásný superman. Další koleno. No, další kolo, který jde úplně jasně za Petrem. A je zda. Ale tady dáme pále, konec tohoto zápasu mezi Petrem a Strykovským. To byla kajenička. No a Polák se okamžitě sundal, vlastně nesundává rukavice a... Jinak sponzory tohoto zápasu byly Tickets, tady vysvěje www.postastar.cz. A opět dámy Amazonky ze Sport Centra Kolosseum jsou připraveny předat ceny vítězi a poražené. A řekl bych, že i žebra ho budou dost bolet. Já myslím, že se to všechno sečte, tak bude asi v kanceláři. Nebo škrábat brambory, jak nám tady pobízela postprodukce. A máme tady výsledek, poprosím borce rozpředu World Fighters, to medal please. Modrýho, Red Corner as well. A vítězem tohoto zápasu 3-0 na body se stává borec v rohu. A modré, Petr Kraft!